Tak co dá kolik? Dva nebo tři? Tři. To je dobrý, docela. Máš ještě harpunu u sebe? Nemám. A je to lootnutý. No. A týpek. Co mám dělat? Už nejsem. Kde? Ne, Tam jsi. nejsem. Za tím kamenem je. Jeden. Ofrenda má nahoře, podle mě. O 30? Frenda má nahoře, myslím. Skoro knock. Frend 50. Nemáš shooty týpek? Tady u mě. Je krek, kámo. Knock. Do bílých, do bílých, do bílých, do bílých má. 75 ode mě. Dobře. To tam ten dostal 75. Dobrý, dobrý. No. Beru medkity. 75 dostal tady. Jo, jo. Oni ho ještě z první sezóny, týpce další. Pojď zprvat. Down. Pozor další, výzora. Minus 90, jeden. Jo, výhluj se. Rushy. Knock. Nice. Jo, dík. Toto ten má minus 90, rushuje mě. Nice. Dobře, 4 body. Čil, čil, čil. A tady máš to. Co? Toto tam je borec. Sám? Nevím. Má ale přitahovat. No jo. Ok, jako chtěl bych, víc co, ale... Hodil by se. Já mám tady menší base, když tak. Jo, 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 friend letí. Plave, plave, plave. Plavou, brci, plavou. Jo? Jo. A necháme. Tady to nějak obrníme a ne. Nechy to tady obrníme. Máš těma trafů? Jo. Bílý. Aha, proč mi to staví železo? Jo, hele, ve vodě je borec. Tady? No, vidím. Pozor. Šel na dáma, na high ground. On je do zóny, podle mě, ona to sere. Hej, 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 jsou ty borci. No jo, jsou tam? Jo, jsou tam. Počkej. Jo. Za 30? OK. Dobrý. Třišku, nice. Musím jít do zóny směrem. A tady je týpek nad náma, nebo ne? On podle mě odešel do zóny. Jo? No, už tam nebude. Nedáš mi rakety? Rakety nedáš? Jo, jo, čekej. Kamo. Dobře, držím rakety. Dvě naj. Dík, jdem do zóny, pojď. Oni taky musí, brci. Jo? Oni probou. Jdeme. Máme 7 bodů. Nemáš jude, týpek? Dobře. A hlava? No. Nice. Heavy no měl. Mám jí, já beru jí. OK. Máš tam i pumpu. Beri. Jo.
Ber to všecko. No, ale my tam taky musíme k baráku. Takže tak. A jo, nezvládám, aha. Pičo. Pozor, pozor na rakeťák. Dobrý, to vás musím vysvědět. Já jsem si myslel, že si tam není, víš. Že bych ho schodil a mohli bychom ho zkusit zespavnikovat. No, když seš u mě. Yes. Stavěj, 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 stavěj. Pozor. No. A můžeme jít do starého toho. A, no, tak nemůžeme. Ale v zóně týpek tam je. Já stavím třišky, ty stav zdi. Nebo prostě... No, dobrý, můžem. Hej, já nemůžu editovat. Pojď. Nevšej, jak... Je dobrý. Nice. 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 Tu bude pozor. Pozor. A to někdo. Pojď kill mi. Ohraj ještě placement. Ale mohl by se schodit z háje, hele. Zkus z háje tam schodit. Tím raketákem. Pumpu, no, nice. Za tebou záda. Běž, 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 stav, stavěj furt, nevadí.